Ráno raníčko Hana vstala a hned čistit klece se dala. Ahoj, já jsem Hanka, na zádech mám Elišku, v ruce Samaela a vítám vás u vlogu ze statku. Je pondělí a nás asi čeká týden ve znamení doliváme vodu, rozmrazujeme vodu, rozmlacujeme vodu, rozmrazujeme vodu, nalejváme vodu a tak dále a tak dále. Protože je minus 15 a já jsem před hodinou přinesla ovcím vodu a už je celá zmrzla. Tak je úterý odpoledne, já jsem donesla akorát ovečkám svačinu a Kuba hlídá Elišku, takže mám tady takovou pohodu a můžu se s nima pomazlit. Jsem úplně super nadšená. Právě se mi povedlo pohladit Huga. Hugo je černý beránek, který se u nás narodil a i když jsem ho kojila lahví, tak nikdy nebyl moc ochočený a furt je za zadkem mamince a nechtěl se vůbec mazlit. Je to tadyhle ten za mojí hlavu. No a teď koukněte. Je středa. Já jsem byla teďko sebrat vajíčka u slepiček a Elda spí, takže jdu na chvilku k ovečkám. Dala jsem prasátkům čaj, což Kvído měl velikánskou radost až takovou, že ten čaj samozřejmě vylil. Perfektní, prostě perfektní. Jsem právě teď měla strašně nepříjemný konflikt s Antonií. To je koza, která u nás žije, která se nezařadila do stáda. A ona žila 5 let jako jedináček a je sociopat. Tam stojí vzadu. A vybrala se mě jako nejslabší kus ve stádě a útočí na mě. Jsem tam teď nesla svačinu a ona mě napadla. Tak jsme si tam museli vyříkat. Nikdy. Nikdy, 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 nikdy nechovejte stádový zvíře samotný. Vesměs žádný zvíře, který není přímo vázaný na člověka, by nemělo žít samotný. Potkani, ovce, kozy, nikdo, nikdo. Protože z těch zvířat jsou prostě chudáci. Jsou z nich pak sociopati, Tonka žila sama 5 let a vesměs už 2 roky je tady. A furt má ty problémy. Má je teda se mnou, jenom naštěstí. S ostatníma už je to tak, že když ji pustím, tak tady s nima chvilku je a pak si zase zaleze k sobě. Luisa mě tady teď jako utěšuje. Vesměs spíš míjí něco z kapsy. Jo, pokusuje mi rukavice. A ona je jako v pohodě normálně, ale občas má takový záchvat, že mě tady prostě smasí a je to jediná koza, kterou tady máme, která má ostrý rohy, tak je to dost takový na palici. Ale nikomu jinému to nikdy neudělala, jenom mě. Jinak jsem se v pondělí pěkně sekla z předpovědí a je úplně krásně, jsou minus 2 stupně. Je hrozná pohoda, dneska padal celý dopoledne sníh. Ale děsí mě to, že má být obleva a v pondělí má být 12 stupňů. Takže tady budeme zase na bahně, tak to bude takový dost na palici. A vlastně to hlavní, co jsem vám chtěla říct, je, že včera Eliška začala chodit. Takže to bude mít zase úplně jiný rozměr tady. Udělala teda pár krůčků, ale je jasný, že během pár dní to bude prostě masakr. A vůbec nevím, jaký tady jako udržím. Snad bude ochotná furt se mnou být v nosítku. A bude to zase trošku jiný, no. On je každý ten den trošku jiný. Thank you.
Tak je čtvrtek, my jsme byli rád svačinou ovečkám. Jsme dneska od 4:30 vzhůru, tak jsem taková... No a chystáme se do města, protože už nemáme žádný ovoce a zeleninu. Takže jedeme vlastně po nějakých 10 dnech nakoupit. Tak jsme se vrátili z nákupu a už je to tady. Kuba akorát přivez zásilku z Kamíru, kde máme lizy pro ovečky, nějaký granulky a dobroty. Dneska je krásně, tak jsme šli s Kubou na večerní krmení. Přišel taky balíček od Zoohitu, tak jsem koťatům postavila jejich novej domeček a hezky se okamžitě v něm zabydleli. Je pátek, Elda už spí, já jsem byla u holčiček sebrat vajíčka. A jdu za ovečkama na chvilku. Jsem donesla ovcím svačinu a Kvído si vyžádal vstup. Tak se tady láduje s senem. Nechápu, že máte krácenu. No a tady jsou Kubička, je tady se mnou. Koťátka dneska skoro nebyly venku, protože jsme jim koupili nový domeček, tak tam jsou teď jako hezky zapikaný a nechtějí vůbec chodit ven. A teď šla, že jsem tady já, veď, no, vrnidlo malý. Je neděle, my jsme teďko dali ovečkám svačinu, včera jsme vejletěli, takže jsme vůbec nic natáčeli a dneska budeme tady trošku makat. Potřebujeme uklidit bobky, protože slez sníh a vypadá to strašně. Standardně jsme s Antonií úplně v pohodě. Tak a to je všechno. Děkujeme za zhlédnutí. Dejte odběr a uvidíme se zase za týden. Tak pa, já jdu za Eldou.